Takže zase lidi, moje jméno Max Citroen, asi tomu další videa, ten návěj, to opět hry YouTube Live, která nám vyprávě, jak jsme se dostali mezi ty nejslavnější YouTubery. Citroen, už to umíš jako básničku, dostal si jedničku, jezdničku s hvězdičkou, ale už ti to bohužel průměr nezachrání, ty hajdeláku, no. Zámky už jsou uzavřené, no možná by to chtělo ještě den dva, aby se to všechno spravilo, anebo možná je to dobře. Dobře, ano, je to dobře. Jestli chcete, tak se klidně dole pochlupte se svými známkami. V každém případě, s tím jsme minule skončili. Minule jsme skončili s tím, že s Eliškou na tom jsme velmi dobře. A náš vztah by mohl asi nějak pokročit, což by bylo asi fajn. A popravdě nevím jak, jestli si už můžeme pozvat třeba domů, nebo nevím. Najmout si ji nemůžeme, to už jsme řešili, na to prostě nejsou peníze zatím. Nicméně, pozveme ji domů a ne. Jo, pozveme ji domů, já jsem chtěl říct, že nejdřív natočíme video, ale to můžeme teoreticky s ní, takže... Dobře. Minule jsme se naučili teda nový polibek, doufám, že ho neodmítne, na přivítanou, doufám, že se neflákne od dveře, to jsem zvědavý, jak to mají vyřešené tady v té hře. Protože věřte nebo ne, to se stává. O, nádhera. Dobře, tak jo, přijmula náš pozdrav, dobře, nezdravte takhle běžně lidi na ulici, není to úplně to nejlepší. Teda jako čistě teoreticky můžete, ale aspoň já vám to nedoporučuju. Já jsem to asi pokonil. Nesmíte opakovat pořád ty samé emoce, abyste se tak ještě víc utužili, protože začnete tu ženu nudit. Takže to taky nedělejte. Já jsem vás když tak varoval, jak ohledně toho zdravení, tak ohledně tohohle. Ne, choď na počítač! Ne, to je můj počítač! Musíte se dělat do počítač, další věc. Ježišmarja, už jsem si to zase zhoršil. No, co, možná to zachrání dárky nebo společné video. Co? Prosím. A už jsem to zase skonil. Ono se to stane strašně jednoduše. Když opakujete ty samé činnosti, tak tu svoji lásku začnete nudit a stačí to dvakrát takhle pokazit a vidíte, jak to poskočilo na půlku. No, v každém případě vám slibuju, že dneska se posuneme. Ale ještě předtím musíme být aspoň trochu uži... Tohle to se stane během tak krátké chvilky. A běž si na můj počítač. Jak ptáčka lapali, pěkně mu zpívali, ale co se s tebe teda vyklubalo, to nevím. Ty jsi jako kravata, dokud tě nemám na krku, tak nevím, jaký jsi číslo. Víš co, běž pryč. On to udělal ještě dřív, než jsem jí to řekl? Nebo jsem jí to řekl a nevím o tom? Já už ani nevím. Ztrácím z ní hlavu, což se může zdát romantické, ale já to myslím vážně. Už mě upadává. No nic, no, třeba mi to přišije. Jestli to teda umí, to je samozřejmě důležitá atributa. Dobře, vyspíme se, najíme se a natočíme něco sami, protože jsme uražený. A zároveň samostatný. A hlavně uražený, ale taky samostatný. A uražený. Na to pamatujte, na to nesmíte zapomenout v tom videu. Klidně to tam i říct. Tak, dej si vodu, protože vodu pijou žáby a ty se mění v princezny a princezny mají hodně odběratelů. To dává smysl. Dobře, chleba, chci si četovat? A kdo pak se nám to ozval? Kdo pak nás to tady obletuje najednou? Co? Cítí nějaký vlny a najednou? No. Dobře, zlepšíme si s ní vztah, já proti tomu samozřejmě nic nemám. Vždyť ona je tak úžasná, nemůžeme to pokonit. Hele, tohle je teoreticky krb asi, že jo? My jsme to nikdy tady neskoumali do detailů, ale kde to má sakra páčku na otevírání? Ne, ale vážně, nebo je to televize? A proč to teda má to větrání dole? To ne, to má, hele, to je komín normálně, počkat, a je nějaký komín zvenku? Nevypadá to. A tak to může být zabudované nějak v té zdi, asi bych to neměl takhle, ale tak já si stejně četu, tak na to můžu koukat. Tady mám nějaký vařič, kde máme lednička jen pořád ta malá, doufám, že v příštím bytě bude lepší, jo, tady ten ručník, co jsme zmiňovali minule, zrcadlo bude větší v dalším bytě a nahoru, to bychom se možná mohli podlouhý, o, sakra, další video, ne, Citroene, další video, není čas, jak se líbí tato hra, co jsme kupovali minu... Jak se může takhle rychle měnit herní trend? Vždyť Minecraft se tady drží dodnes. Pravda, už to není, co to bývalo, ale já jsem chtěl dát nakupování. Citroene, nevěnuj se chvilku Elišce a poslouchej mě. Vždyť ty jsi já a já jsem ty a já jsem tvůj největší kámoš. Strávili jsme spolu nejvíc času. Jaký vztah je sakra důležitější? Musíte být svoji nejlepší kamarádi. No tohle to je teda výběr na prdlačku. Nic tady nemá 5 hvězdiček. No asi si koupíme Call of Fury. A i když spíš strategie by mohli lidi ocenit, že točíme sami, no ne. Aspoň jsme mohli ukázat, že tomu rozumíme, tohle to vypadá nějakou akci, to bych spíš si uměl představit, jako že to točíme s Eliškou. No nic, hra nám přijde za okamžik, pokusíme se něco vyplodit, energie máme poměrně dost, hele, pojď si ještě dát něco k jídlu, my tam vlastně máme i ty špagety, že jo, ale tak to teďka je asi docela zbytečné. Jo, máme dokonce od minule, to je fajn. Dobře, pojď se ještě vyspat rychle, tak otevři balíček a chci si četovat. No. Jakoby je strašně fajn vidět, že jakmile se nám trošku zhorší vztah, tak ona má fakt zájem to dát dokupy, zas to je fajn.
No, je spousta druhů koitusu, ale ten usmířovací má asi svoje kouzlo, i když je přes chat, to dá rozum, dnešní facebookový smajlíci umožní všechno. Třeba já jsem nevěděl, ale to, já jsem to vážně nevěděl, nevím, vy to třeba víte, pokud si otevřete smajlíky, jakože v Messengeru, a tam jsou třeba ty žlutý palce nahoru, nebo tam je žlutý Santa Claus a tak, a přidržíte na něm prst, tak můžete poslat třeba černýho Santa Clause, to jsem netušil. No nic, ale já jsem chtěl nahrávat to video, takže vyzvedneme si zkušenosti. Tak, a skoro další level. My jsme chtěli koupit vlastně nějaký oblečení. No tak na to můžeme taky mrknout teďka teoreticky, no ne? Já si myslím, že klí... Jú, to je dobrá mikča. Já si myslím, že si koupíme jednak tričko od samotných vývojářů hry a druhé bychom mohli koupit tu superovou mikču, protože to fakt vypadá dobře. Můžeme si koupit i třeba něco na hlavu, nebo... Jo, tady je kupa čepců. Hele, to je ta helma, co vždycky vidím. Dobře, možná tuhle tu reggae čepici? Nevím, no, nebudem se asi ničím doplňovat, ale spíš nějaký boty pořádný, no, jo, nebo jen ponožky, jo, ještě uvidíme. V každém případě, no to nevím, jak moc velký bychom, to zní pohodářsky, to by šlo, 70 dolarů, to takový pohodář, no, už jsem to objednal, teď už je to jedno. Dobře, nové herní video a pozor, máme o pár bodíků míň, na to pozor, stačí pár bodíků a to video nedokončíte a už to není úplně vončo, no lepší s tím videem chvilku počkat, natáčet to všechno nárazově, ono občas fakt je lepší chytit tu svoji vlnu, tu náladu na to, že jo, jinak to nikdy nemůže být ono. Takže 42 bodíků, lepší než 40 bodíků, 2 bodíky můžou znamenat rozdíl mezi životem a životem bez úspěšného videa. Dobře, tady pro tohle ještě nemáme nastaveno nic moc, ještě jsme interview nikdy netočili a popravdě nevím, jaký kolem toho bude nebo nebude hype, takže aspoň si ukážeme nějaký nový žánr videa, uvidíme, když to bude fail, tak prostě přizveme zase Elišku, ta nám to se svým milým obličejíčkem a se svou druhou tváří, dvoupůlkovou tváří, tou, co se vždycky objeví ve videu, když na schválu umístím ovladač za Elišku, aby se pro něj musela otočit, jsem to ale vychytralý, nám nažene nějaký ty views, že jo. Protože já ji mám jednakrát a druhaký takhle využívám. Ne, že bych jenom využíval, to zase ne. Dobře, máme tady cutscénu. Počkat, nám se ztratila ta ikonka, ale myslím si, že se to komentovalo seriózně. Ne. Furně. Tak jsem se měl funny ho komentovat. Já bych to nekomentoval radši vůbec, ať si užijou všichni tu cutscénu, když už tam zakraje, nebo bych ji přepnul. Dobře, zradili tě tvoji přátelé, co s tím budeme dělat? Co s tím budeme dělat? Zradíme je taky? Budeme to kritizovat, já bych čekal, že budeme fakt naštvaní. A nebyla to úplně nejadekvátnější reakce, ale redakce, ano, jo, redakce. Vyhrál si hru se 3 jednotkami za méně než minutu. No, a jako tady bych třeba čekal nadšení, a mě by daleko, nevím, možná, že bych kritizoval to, že je to moc casual, ale ne, asi bych si měl zaspívat, jo, asi bych měl pravit na, no vidíte, že to byla ta správná možnost, já nevím, asi jsem jinej prostě. Interaktivní load screen, co k tomu patřilo, tyjo, dlouhé komentování, tyjo, jo, dobrý, my tady máme naštěstí nápověd, zorpať pámbu, tyjo, nevím, jak bych to dal bez toho, no vydáš nějaký bonusy, skript zaostává, ale jinak to máme poměrně vyrovnaný, dlouho jsem nevěděl takhle vyrovnané video. Odemkli jsme si achievement a ukážeme asi nějaký nadšení. Hlavně si ještě vemže 3 bodíky, když budeme mít štěstí, tak se nám objeví 2 karty za 2, no, nebo 1 karta za 4. Dobře, aspoň, že tady máme teda nápovědu, co máme použít. No, a dostali jsme bonus. Krása, ono by se nám tam stejně nevyšlo všechno v tom střihu, to už dávno víme. Bohužel nezamáváme na rozloučenou, ale tak to nevadí, že jo, mohlo se točit víc dílů za sebou a to video, no chápete, může to být rozstříhaný nějak pěkně. Hele, ono nám to docela... Dobře, za křik sem to nenavazuje, to úplně dokonalé, ale... Nenavazuje to úplně dokonale. V podstatě jsem řekl všechno, co jsem chtěl. Dobře, navýšíme script, navýšíme performance, navýšíme všechno. Byl nám jenom jeden bodík a tohle to už tam někam nevecpeme, že jo, není tady žádná. Jo, za tohle bychom to mohli vyměnit, ale to by nám potom nesedlo, jak má, takže... Dobrý, máme tady jen jednu červenou šipku a dvě černý, nebo to máme modrý, nebo já nevím, když zavřete v oči, tak černý. Cože? Zrovna teď? Ach jo, vidíte, když můžete, tak to vyrendrujte a nekecejte. Popčural jsem to? Já mám rozbitou asi i židli, pravděpodobně. Dobře, a moji odběratelé jsou naštvaní. Ach jo, dobře, přijmeme práci, opravíme počítač a potom to rozjedeme. Pro dobrotu na žebrotu, co vám budu povídat, prostě člověk se tady snaží a...
No, jako je dobrý občas vydat víc videí, ale zase na druhou stranu musíte mít nějaký tempo, mě ani nepřijde, abych předtím vydával víc videí než teď, nebo tak. Oh, pozor, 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 já nemám Nintendo ZI, jinak bych to přijmul za tu cenu. No nic, nevadí, jsme vyspalí, hele, běž prosím tě do práce, vem si, dobře, tak jo, můžeš to klidně udělat dvakrát, stuleru je docela dost, ono se nám to hodí a po té první práci nám hnedka mění ten počítač, ono to zatím všechno tady udělá, možná ti vybílej i zbytek bytu, to by bylo úplně úžasný, když už nejenom ty komponenty rozbité, že jo. A v každém případě potom se na to vrhneme. No, a jsme zase tam, kde jsme byli minule. Já vám nevím, poraďte mi. Poradili jste mi, že mám vybírat hry nejen podle toho, jaký mají úspěch, ale i vlastně podle... počkat, můžeme pokračovat v tom videu? Prosím, že se můžu opakovat ten střih, že to nemusím točit všechno znova. Protože jestli jo, víš co, běž se radši vyspat, dej si špagety, špajzgety a pak si do toho pustíme. Poradili jste mi, jak mám vybírat ty hry, aby se to lidem líbilo, ale co s tímhle? Jak tohle mám sladit? Vydělávat na nájem a ještě... Já nevím. Určitě bude dole nějaký odborník. A to jsem se chtěl dneska věnovat Elišce. No ale doteď byly ty epizody vždycky... Já jsem řekl špagety, nežer ten chleba. Já jsem řekl, že... Ne, říkám špagety. No, v každém případě doteď byly ty epizody takový hvězdný, celkem se nám dařilo, tak asi se musel objevit i nějaký ten nezdar. Možná, že je to v té hře dokonce i naskriptovaný, že se něco takového má stát. Popravdě vůbec netuším. A realisticky by to bylo, protože takhle to je, jednou jste dole a ukážete nahoru a jednou jste nahoře a ukážete dolů. Zaplať pábu, jenom to znova se stříhat, to je úplně v pohodě. Dobře, prnkačka. Jak nám to ale navazovalo? To je teďka otázka. Hele, já bych řekl, že to bylo nějak. Jo, my nemáme konec vlastně, já jsem zapomněl. Takhle, že jo, to nějak navazovalo. Nebo vidíte lepší možnost? Upřímně teďka já ne. Možná... Ne, takhle jsme to měli, protože tohle jsem chtěl vyměnit. Jo, takhle to bylo, dobře. Co tady bylo? Tady jsme přidávali nějaký bodíky ke skriptu, přidávali jsme focus, aby jsme měli víc bodíku postprodukce a call grade. Jo, a zbyl nám jeden bodík. Myslím, že takhle nějak jsme to měli a teď to uděláme radši co nejrychleji. O tu hru naprosto nikdo neví zájem během těch pár dnů. Jak se takhle rychle může sakra měnit zájem o nějakou hru? No, nebudu si stěžovat, musím se přizpůsobit, že jo? Stejně jako ty žluté taxíky, co tady jezdí přes přechod, musíš se přizpůsobit třeba tomu, jak svítí semafory. A já se musím přizpůsobit tomu, jak svítí ten smiley u odběratelů, takže musím se prostě snažit. Musím se snažit o ničem víc, to není. Nějaká nová kartička? Možná bychom měli zkusit zaujmout. Trolením. Nebudeme dělat nic nelegálního. Myslím, že tak moc se snížit zatím nemusím. Dobře, hele, dokud se nám tady zpracovává video a ty máš nějakou tu energii, skoč do práce, můžeš udělat dvakrát tu samou, můžeš udělat třikrát tu samou, můžeš udělat čtyřikrát tu samou. Dobře, to je popravdě docela divný, ale vyděláme si celkem 4x6 240 a vidíte to, dobře, 4x60, já se omlouvám, já... Ach jo... Dobře, nebudeme tam chodit. Dobrý, zrušil jsem to. Už jsem se lek, že si to ode mě nechá rozmluvit. No jsem se tak snažil. Máme $100, bude konec měsíce. Ty vogo, no. Já to risknu, když tak to bude až první měsíc, co jsme zaplatili nájem. Helejte, já to risknu. Koupíme novou hru a to bude takový čoromor okolo toho, že uvidíte. Tohle to bude sázka na jistotu. Strategie asi už nefrčí. Dobře, já než to vyrendru, tak ta hra prostě... No ale proč bych kvůli tomu ztrácel odběratele? No, dobře, 5 hvězdiček. No, dobře, nic takového tady není. A toto to vypadá sandboxově, je to na PS2. Nejsem si jistý, jestli mám tuhle PS2. Myslím si, že jo. Já nechci kecat upřímně, já nechci koupit drahou hru. Tohle je daleko levnější, tak je kolem toho zájem a vyšlo to dokonce... Je to dokonce novější hra, dobře, tak... Koupíme to levnější, je to na počítač, dobře. Jak se to jmenuje? Need for Fast Move, dobře, tak jo. Vůbec mi to nic nepřipomíná, samozřejmě. Já jsem na ty závodní hry nikdy nebyl. Hele, vyspi se. Ne, že se zatím ta hra stane nepopulární, to by mě teda vážně naštvalo. Pak si dej špagety a pak jdeme nahrát epický herní video, který ještě nikdo jiný nenahrál, protože... Protože přesně to jsem řekl. Tak a pozor, kde je ta hra? Jo, ona nám ještě nepřišla, pozor, hry se ještě neumí teleportovat, ale když si koupí jenom jídlo, tak to se teleportuje. Takhle to totiž funguje. Naše video nám vydělá aspoň nějaký drobný, vypadá to, že nám to zaplatí tu hru. No drobný, ono to nejsou drobný, ale tak v porovnání s tím nájmem. Já se, abych se tak rád přestěhoval už do toho nového bytu. Ach jo,
Mám asi moc vysoké cíle. Nic se ani koukněte, už jenom na té miniatuře vypadá tak sympatický. Úžasné. No nic, a takhle to je i na Facebooku, že jo, když si vybíráte budoucí přítelkyně třeba, já nevím, jestli takhle si vybírají, no na to ještě katalogy asi nejsou. Možná časem, dobře, nové herní video. A jo, dobrý, už tady ta hra je, už jsem se lekl. Dobře, review se očividně, no vydá, jo, teď mě to došlo, my jsme natočili úplně nový žánr videí. No tak to je jasné, že kolem toho nemůže být takové halo. Nechceme to natočit s Eliškou? Já to jen tak risknu, chtěla si s náma povídat, možná, že bych chtěla nějakou tu společnou aktivitu, protože společné video by mohlo znamenat nějaké to techtle-mechtle. O, no vydá, někdo tady chce techtle-mechtle a nejsem to jenom já. Kolaborační video, zaručený úspěch. Zapomněl jsem tam říct, to rovná se, ale to je úplně jasné. Jak jsem na to... vzal peníze? Ne, to je asi, že musím zaplatit, já jsem si to asi špatně přečetl. No nic, bidirectional, ať nás to nahrává oba, tady už jsem všechno vyladil a jdeme na to. Dobře. Epizoda první, nevím jestli tam změna názvu má nějaký vliv, ale jak už jsem říkal, asi před nějakými 5-6 epizodami radši tam změním alespoň nějaké minimum, věřím, že ta hra třeba má nějaký mechanismus, který to ocení. A ach jo. Doteď ta hra šla jako po másle, až teď se to začalo konit. Ale na tom nezáleží, protože takhle to prostě říkám, třeba je to naskriptovaný, ne že bych se chtěl vymlouvat. Dobře, sem se hodí dlouhý komentář do klasické hry, to dá rozum. Však kdy jindy bych to měl dlouze komentovat po nahrávání? Dobře, je, toto vypadá trošičku jako ta mise z Mafie, kde jste museli závodit a nemohli jste to, no, prostě to, nemohli jste to udělat, bylo to hrozně těžký. Myslím si, že si tipnu. No, vidíte, jak to funguje. Přesně, takhle bych měl točit všechny videa a bylo by to, a pak by mě, pak případně, kdyby se objevil nějaký neúspěch, tak by bylo úplně jasné, proč se taky objevil. Loading screen, fany ho komentovat. Tak tohle by... Hej, a jak jinak to mám okomentovat? Mám mluvit o nějaký smutný události? Já nevím, diskriminace celeru v masně? Jo, získali jsme nový level. Oslavíme to. Nebylo to adekvátní, pořád jsme tam nedostali ten bonus. Já se z toho zcvoknu. Tady už máme ikonku, která nám jasně napovídá. Bonus je náš. Jej. Dobře. Zvládli jsme těžkou challenge, takže... Zaspíváme si na počest toho, ale budeme té hře prostě dávat to, co chce, jo. Pokusíme se jí dostat, klofnout jako Elišku, něco takového, jo. Zkusíme tu hru klofnout, budeme mít přítelkyni a hru, to je dohromady, ne? No jasně, když to hrajete s přítelkyní, ale nejenom přítelkyně, ona vás tam potom k tomu nepustí a už je to v háji. Před startem hry krátce okomentujeme, co vlastně budeme dělat. No vidíte, budeme dávat prostě té hře to, co si zasluhuje, to, co vlastně po nás chce, protože takhle jí klofneme jako Elišku a bude to naprosto epický. Dobře, toto video jsme dokonce i donatáčeli, jsem na nás hrdý a hele, zkusíme potom vložit nějaký peníze do propagace. Tohle to je nová hra, je kolem toho halo, využijeme toho. Dobře, toto se hodí, na to je ještě moc brzo, počkat, toto se hodí, kurňa, toto se... Hele, musíme využít určitě ty script body, když už je tady máme. Jak se to sem hodí? Dobře, tohle to bude konec. Můžeme to tady ještě někde nasadit? Možná... Čekat, kde je tady nejvíc bodíku? Tady má nejvíc bodíku. Jakž takž. Dobře, máme nějaký body na vylepšení, takže to vrhneme asi do těch základních vylepšení a zbude nám ještě na Fade to Black. To bude naprosto epické. Dobře, i vidět, že jsme se s tím videem vyhráli. Zájem kolem toho je. Hele, ty peníze dáme do propagace. Teďka máme dokonce nějaký nový rekordy, nějaký nový levely. Tomuhle věřím. Tohle je náš kůň, tohle je náš spasitel. No, víš, v Simpsonovech to nedopadlo moc dobře, no. Nevím, jestli jste tu vánoční epizodu viděli, ono už je to takový starý asi, co? Ale Mr. Bean ten třeba nestárne. Dobře, asi ne, promiňte, ale jo, vážně. Počkej, jak to, že nás tady to... Jo, jasný. Ty nejseš já a ty nejseš ani Eliška. Chápu. Dobře, pusu? To... Jo, zapískat si, dobře, tak flirtovat? Musíme pomalu, dobře, tohle je teda tvrdý friendzone, tohle to jde z kopce. Když už mi to nejde na YouTube, mohla bys mě prosím podpořit, já vím, nemáme tady úplně všechno úplně sladěný, úplně není všechno, ten ručník se ti nelíbí, mně se taky nelíbí, ale mohla bys mě prosím podpořit, jako tomu bylo doteď, jsi byla úplně úžasná, hele, komentáře,
celkem dobrý, vždycky tam musí být nějaký hater, u kterému můžu prostě odepsat, to je máma, jo, takže to je naprosto normální. A Tuna vypadá tak nevinně. A zároveň tak zvláštně těká očima, buď mi chce sebrat, hele, to je zikej, tohleto, a nebo, no, ani jsem neřekl, co mi chce sebrat. Já už ani nevím, co jsem chtěl říct. Až tak jsem z toho zmatený. Hej, počkat, peníze do propagace jsem říkal. A pozor, nemáme na to, protože... No ale to video možná tam stihne vydělat zpátky nějaký peněze. Dobře, zkusíme to, snad to bude v pohodě. Hele, jak jsme na tom s Eliškou? Obejmeme ji, tím nemůžeme nic kazit. Pokud ji neukradneme žvejkačku během toho... Má to správný efekt, učíme ještě jednou obejmout a neukrást u toho žvejkačku. No to by musela mít za uchem, jako to bylo v Karlíka továrna na čokoládu. Neskoušejte to. Já jsem se tím videem inspiroval a nedopadlo to dobře. Pusinko? A už jsme dostali pusu. Pozor, zase to rozjíždíme. Srdíčka tlučový, když nad hlavou, což není úplně normální. Takhle to možná měli Aztékové při nějakých rituálech. Ano, moje ruce, tvoje ruce, moje ruce, ano, tvoje ruce. Dobře. Ruce, nohy, povídat si, ano, to lidé dělají. Talk to my hand. Dobře, funguje to zatím. Jak se ti zatím zlepšily statistiky? Docela dost. Ale nepodražila si zase o tolik. To je fajn. Je dobré, že si o sobě tolik nemyslíš. Dobře, Pušinku. Že já se vůbec snažím. Dneska se to koní jedno po druhém. Ale i to asi k tomuhle všemu patří. Ach jo. Ach jo, to je prostě o náhodě tohleto. Nebo my... Oh, ale dobrý, nabrali jsme dost odběratelů ve výsledku. To video má fakt úspěch, já doufám teda, že z něj dostaneme ty YouTube money do konce měsíce, jinak jsme nezaplatili nájem a to je byl průšvih. To vypadá fakt dobře. Hej, pojď se najíst a najíst. Počkat, najíst a napít, no protože hodně jídla a hodně vody znamená šťastný citron a šťastný citron znamená dobrá nálada a dobrá nálada znamená dobré video. Takže zapracujeme na tom a rovnou vydáme další díl, když už tady tu Elišku máme. No tak, tohle nevypadalo rozhodně jako voda ani jako chléb, ale budu ti to tolerovat. Nevadí, nekresli texturu, v pořádku, nemůžeme na to čekat, není čas. Dobrý, tomu videu se daří, hlavně to... Že by jsem to už tolik nekonil a nic neříkám. Pojď se najíst ještě. Najest si, víš co, sjez i tu lahev. To je naprosto v pohodě. 42 bodíku. Ne, dobrý, nemusíme jíst znova a nahrávat. Povídat si. Já to chápu, tak ona může mít nějaký svoje problémy, nemusí to být konkrétně ty problémy, co vás napadly, že může mít, což pravděpodobně asi má, ale může to být cokoliv. Někdo jí ukradl čokoládu během těchto dnů, nebo přesně to vás napadlo vlastně, že jo. Obejmout, mě taky, nebojte se. Polibek, a na to není nic nenormálního, běžně lidé si kradou čokolády, že jo, navíc v takovýchto situacích, to je... Není lepší chvíle. Dobře, zlatíčko? Review na, Honey PlayStation 3? Ona vyšla nová konzole? Hele, teď mě tak napadlo. Já jsem možná velký vůl, teď nám se odemkly ty sociální sítě, nemůžeme tady třeba postovat svoje videa nějak? Eliška vydala video, nemůžeme... Ne, asi... Když tak mi to napíšete, možná, že mě to nenapadlo a vás třeba taky ne, a teďka už jsem vás na to upozornil, možná je tam možnost nějak propagovat své videa, když už jsme si koupili ten nový telefon. Máme dneska party. Asi bych nebyl dobrý přítel, kdybych tam nešel, takže jop, dobře, půjdeme na party. V každém případě ještě předtím, ne, Eliško, já jsem chtěl nahrát nejdřív video, že já se snažím. Zasadíme si náš nový outfit, který jsme si koupili, takže tuhle tu boží mikču, to vypadá zvláštně, tak tohle to boží tričko a nějaký jiný kaťata? To kaťata... Já nevím, jak je vůbec možné, že další epizoda končí na party. Se mně se snad normálně stává společenský člověk. No, dámy a pánové, křižujte se, to snad není možné. Citron je společenský. No, nevadí. Myslím si, že tady bychom ten vztah mohli zachránit. Co to bylo, tohleto? My precious. Nevím. My Eliška. Myslím si, že tady za pomoci alkoholu, za pomoci kamaráda alkoholu bychom ten vztah mohli zachránit. Je dobrý, když máte kamaráda, je dobré, když máte parťáka, ale nesmíte mít těch kamarádů moc. A stejně tak nesmíte mít moc alkoholu, jinak si myslíte, že to jde dobře, ale nejde to dobře. To si buďte jistí, vím, co říkám. Ne, jakože já bych to konkrétně zažil, já jsem většinou na party ten, co je střízlivý a všem pak vypráví, co se stalo, což
se může zdát, že třeba se ostatním nelíbí, ale pokud si nevymyšlíte hovadiny a vypravíte vážně to, co se stalo, tak se všema za dobře a popravdě vy si nasmějete asi nejvíc a nepotřebujete k tomu žádné opiáty. Takže asi tak. No nic, nevadí. Jak říkám. Kytička zachrání situaci. Tada! Ty žabky jsou hrozný. Hrozný. Flirt. Mluva. Lidé mluví, ne? Pomáhá to, že? Já, už máme skill point. Dobře, co si odemkneme? Odemkneme si bonus k subscriberům z kolaborace, protože se liškou točíme pořád a věřím, že by se nám mohlo hodit. Dobře, lidé si povídají, dáreček? Prosím. Já bych to vážně chtěl ten vztah posunout dál, prosím, hro, nech mě. Mě nezajímá, co říkáš. To, že si povídáme, neznamená, že mě to bych asi neměl říkat. To byl drahý dáreček. A nebo se nám právě odečetli peníze za nájem, to je druhá možnost, ale jestli tohle to byl ten dáreček, tak už mě musíš úplně milovat. Nějaký ten náhlý polibek? Jsme to ale romantici. No, nikoho jsme nekopli, naštěstí. Kdyby tady byl třeba ten vyhazovač, který tady dokonce je, tak no, ještě se to nestalo. Dobře, nějaké obětí? Tím nic neskazíme? Hlavně ji netahy za cop. Tak dobře, vidíš, některým se to líbí. Pusinga? Hop! No, sáhla mi na srdce téměř, sice se netrefila úplně, ale hele, to ještě vylepšíme. Nějaký ten tanec? Já se omlouvám, že to je dneska delší, snad mi to odpustíte. Dobrý, tanec pomáhá. Náhlý polibek? Tyhle ty polibky má očividně radši. No, zatím jenom na pusu. Dobrý, já si myslím, že pořád jsem se nekoukl, co je propouz, popravdě. Ale je to jediná věc, co jsme ještě nedělali, takže... To je jakože vyznat lásku, takže jakoby posunout ten vztah dál. A ona to odmítla a zapískala si. Trocha flirtu to zlepší? Já se nevzdám, tohle to se nám podaří. Já jsem jasně řekl, že to dneska posuneme dál a přesně na tom trvám. Dostaneš... Ne. Polibek a propouz. Uprostřed polibku? Kdo ví, jak to skončilo? Kdo komu ukradl žvejkačku? Nemůžeme dokončit takových napínavých chvílích. Dobře, okamžitě jí sem zavolej, předvolejte kuchaře. Tak, pozva domů. No vida, jako na zavolanou. Taky, že jsem volal. Obejmout, tím nic neskazíš. Tak, tohle to nevzdávám, tenhle ten boj odmítám vzdát. Já vím, proč to nevyšlo. Kvůli těm žabkám. Určitě to bylo kvůli těm žabkám. Teď už to, hele, počkat. Testnem to. Změň si oblečení. Eliško, ty si zatím zahraj na mém počítači, v pořádku, zahraj si na to, že je to tvůj počítač. Protože tuhle tu hru máš očividně nejradši. Vezmeme si jiný boty. A možná jiný tričko, protože tohle už nosíme pár dnů. No, tohle to jsme poměrně dlouho neměli. A teď budeme ji ladit s kalhotama. Dobře. A obejmeme ji. Ať ví, že to myslíme vážně, a pak ti řekneme, že voní a že ten araši, co měla za uchem, chutnal úžasně. Prosím. Už vím, co to bylo. To bylo požádatý o ruku. Tak proto jsem si Já jsem jí nechtěl zavázat tkaničku, ale dobře. Sice se všechno kazilo v natáčení. Natáčení se může zdát, že je to hra, takže dejme tomu, že můžu použít takové to, co říkají naši rodiče. Neštěstí v lásce, štěstí ve hře a zase naopak. A přesně to teďka platí. Nevedlo se nám úplně v tom našem vlastně profesionálním životě a... Daří se nám s Eliškou. Dobrý, já jsem spokojený. Ať se nevedlo úplně všechno, co mělo, tohle bylo dobrý. Takže já vám děkuju a mějte se pěkně a uvidíme se u dalšího dílu. Mějte se a čavec.